Speciální pedagogika Vývoj speciální pedagogiky Speciální pedagogika prošla složitým vývojem tak, jako vztah k handicapovaným. Handicapovaní byly dříve hanlivě označováni, bylo k ním přistupováno jako k odlišným. Jako zvláštní obor vznikla speciální pedagogika ve druhé polovině 20. století, během let se ale měnil i její název zprvu léčebná pedagogika, pak nápravná pedagogika, od roku 1957 se nazývá speciální pedagogika. Za prvé defekt. Vrá ztráta absence orgánu nebo části těla je neupravitelný a nezvratný. Defekty mohou být orgánové, chybí některý orgán nebo jeho část, vzniká vlivem úrazu, nemoci nebo vlivem vývojové vady, člověk nemá například ruku nebo oko. Defekty funkční porucha orgánové funkce, aniž by byl poškozen orgán. Člověk má oko, ale nevidí na něj. Za druhé, normalita. Stav jedince, který odpovídá normě, na první pohled mi nepřijde jedinec nějak postižený. Za třetí, postižení. Jakýkoliv nedostatek schopnosti vykonávat danou činnost v daném rozsahu, který považujeme za normální. Například jedinec nemůže řídit auto, nebo ji může řídit pouze s velkými úpravami. Za čtvrté, porucha defekt. Omezená funkční část těla jedinec vykonává činnost v omezeném rozsahu. Za páté, handicap neboli znevýhodnění znemožňuje plnění normálního úkolu, plnění toho, co je normální pro daný věk, prostředí, pohlaví. To znevýhodnění může narušit psychickou a fyzickou pohodu jedince. Vznik poruch vývoje. Za a genetická podmíněnost. Některé poruchy jsou dány již na samotném začátku života, je to dáno počtem chromozomů, příkladem je downův syndrom. Zabé prenatální poruchy ohrožení během těhotenství. To mohou být virová onemocnění, rentgenová ozáření, vysoký stres, podvýživa, drogy, nikotin, záněty, alkohol. Za perinatální ohrožení při porodu. Příkladem jsou komplikovaný porod, zanedbaný porod ze strany zdravotníků nebo domácí porody. Za pozdější poškození, jako jsou autonehody, zánět mozkových blan, chronické rýmy, mononukleóza. Somatopedie. Somatopedie je odvozena od slova soma – tělo. Je to disciplína speciální pedagogiky, která se zaměřuje na jedince s tělesným postižením, zdravotním oslabením, zdravotním ohrožením nebo dlouhodobým onemocněním. Počet těchto jedinců čím dál více narůstá a to z důvodu celkového životního stylu, co jíme, děláme, máme moc práce, nestíháme, užíváme léky, antikoncepci, v jakém žijeme prostředí a tak za prvé zdravotní oslabení. Příkladem mohou být vadné držení těla, ortopedické vady páteře, ploché nohy nebo alergie. Vadným držením těla trpí 70 školní mládeže, projevuje se zvýšenou unavitelností při chůzi, ale i stání a sezení. Na tento problém navazují komplikace s dýcháním a zaostávají některé skupiny svalů. Ortopedickými vadami páteře jsou hrudní kyfoza, neboli kulatá záda, lortoza, to je ohnutí páteře dopředu v oblasti bederní a skolioza, ohnutí páteře bočním směrem při špatném sezení, chybném nošení tašek a batohů. Ploché nohy Na ploché nohy pomohou masírovací podložky, speciální boty, vložky do bot či cviky. Alergie je nepřiměřená reakce imunitního systému na různé látky, například potraviny. Za druhé dlouhodobá onemocnění. Do dlouhodobých onemocnění zahrnujeme srdeční choroby, epilepsii, cukrovku, choroby dýchacích cest. Za třetí tělesné postižení. Dělení. Vrozené například vrozené vady páteře a získané například po úrazech hlavy, páteře, končetin, po nemoci. Za čtvrté zdravotní ohrožení. Ohroženy jsou týrané děti, zanedbané děti, vliv mají geny při nemoci rodičů. Dětská mozková obrna. Dětská mozková obrna je zvláštní případ omezení hybnosti, v těžších případech bývá poškozený i intelekt, ale není to podmínkou. Děti mohou navštěvovat klasickou školu, ale je nutné upravit interiér a vytvořit tomuto dítěti individuální vzdělávací plán. Druhy obrny Slabá obrna, svalstvo končetiny je ochablé, nehybné. Křečovitá obrna, svalstvo je křečovitě napnuté. Projevy snížený svalový tonus neboli napětí nebo výrazná křečovitost, pohyby, které si člověk ani neuvědomuje, že dělá poruchy rovnováhy. Léčba Je nevylečitelná, léčba je založena na co největším zachování pohyblivosti nemocného, lze toho dosáhnout intenzivní fyzioterapií, případně speciálními ortézami. Surdopedie z latinského slova surdus hluchý Surdopedie je obor speciální pedagogiky, který se zabývá osobami s poruchami sluchu. Vyčlenila se z logopedie. V České republice je zhruba půl milionu obyvatel nedoslýchavých a neslyšících, z nichž podstatnou část tvoří nedoslýchaví, jejichž sluch se zhoršil z důvodu věku. Dělení. Podle doby vzniku. Lady vrozené, kdy se jedná o vadu genetickou, umožňují vnímat zvuk. Toto vada je způsobena špatnou životosprávou matky v době těhotenství a jejími nemocemi, například žloutenkou. Vady získané v předřečovém období vlivem nemocí, jakými jsou například spalničky, TBC, zánět mozkových blan, chronická rýma, ucpání zvukovodu na schromážděným ušním mazem, hlasité písně. Vlivem úrazu hlavy při práci nebo autonehodě, nebo při dlouhodobém vystavování se nadměrnému hluku. Dělení podle druhu vady. Nedoslýchavost. Člověk slyší nepřesně zvuk a řeč, jedinec se často přeslechne, často chce zopakovat otázku a je uzavřený. Praktická hluchota. Člověk sice neslyší, ale vnímá prout vzduchu a vibrace. Úplná hluchota. Člověk neslyší nic, tento typ hluchoty je získaný v průběhu života a to vlivem úrazu, nemoci nebo stáří. Následky sluchových vad Zhoršená orientace v prostoru dítě mívá narušený pocit sebejistoty a bezpečnosti, ztrátou zvukového pozadí si nevytváří představy v oblasti vztahu k okolí, hůře komunikuje, je nevyrovnaný, labelní, může být až agresivní. Komunikace s neslyšícím kompenzační pomůcky Naslouchátko Naslouchátko je určeno pro nedoslýchavé, je složeno z miniaturního přístroje z drátky, které vedou k naslouchadlu. Tento přístroj je za uchem. Základní naslouchadla bývají hrazena pojišťovnou, často v nich ale šumí, přerušuje se elektrický signál a nesmí dojít ke styku s vodou. Kochleární implantát Tento implantát je již dražší a není vhodný pro osoby, které mají poškozené vnitřní ucho. Znakový jazyk. Vizuální pohybový kód sděluje se pohyby rukou a obličejovou mimikou. Daktelní řeč neboli prstová abeceda. Neslyšící komunikují pomocí prstů a dlaně. Neslyšící dále komunikují s okolním světem odezíráním zrtů. Logopedie. Logopedie je disciplína, která se zabývá jedinci s narušenou komunikační schopností. Příklady Koktavost, narušení plynulosti řeči Breptavost, jedinec mluví strašně rychle, zapomíná slova, písmena. Nemluvnost, dítě se narodí a nemluví, nebo dítě přestane mluvit po traumatu. Uňavost mluví přes nos, to znamená, že proud vzduchu nevychází správně z nosu, vychází ústy, proto nerozumíme. Dyslálie dítě špatně skládá věty, nebo afázie to je úplná ztráta hlasu a mluveného projevu či řeči, například po mozkové mrtvici. Speciální pedagogika. V zahraničí označována jako léčebná nebo nápravná pedagogika, v historii označována jako defektologie. Speciální pedagogiku můžeme vnímat ze dvou pohledů. V širším smyslu se užívá k označení každé pedagogiky vzhledem k pedagogice obecné, tedy pedagogika předškolního věku, pedagogika hudební a jiné. V uším smyslu je považována za samostatnou vědní disciplínu, jejímž předmětem zájmu je výchova, vzdělávání a další rozvoj jedinců s určitým typem tělesného postižení, formou vrozené vady, vlivem autonehody, nemoci a rozsahem postižení. Definice speciální pedagogiky Speciální pedagogika je disciplína zabývající se zákonitostmi rozvoje výchovy, vzdělávání, přípravy pro pracovní a společenské začlenění zdravotně a sociálně postižených znevýhodněných jedinců od narození až do smrti. Cílem speciální pedagogiky je vychovávat, vyučovat a vzdělávat jedince se speciálními potřebami, aby se vyrovnali se svým postižením a aby se dokázali přes všechna omezení včlenit do pracovního procesu a společnosti. Dělení speciální pedagogiky. Dle věku, dle oblasti, na kterou se zaměřuje, dle rozsahu postižení. Dělení dle věku. Speciální pedagogika raného věku od narození do tří let. Speciální pedagogika předškolního věku, speciální pedagogika školního věku, speciální pedagogika dospělých, takzvaná speciálně pedagogická andragogika, speciální pedagogika seniorů, takzvaná gerontogogika. Le oblasti, na kterou se speciální pedagogika zaměřuje. Psychopedie zabývá se lidmi s mentálním postižením a mentální retardací. Tyflopedie zaměřuje se na problematiku lidí se zrakovým postižením. Surdopedie zaměřuje se na problematiku lidí se sluchovým postižením. Logopedie zaměřuje se na problematiku lidí s narušenou komunikační schopností. Somatopedie zaměřuje se na problematiku lidí s tělesným postižením, zdravotním znevýhodněním a nemocí. Etopedie je obor, který se zabývá lidmi s poruchou chování. Dle rozsahu postižení dělíme na lehké, středně těžké a těžké.